Vítejte, vítejte. A já pozdravím Matěj a zároveň se ho zeptám, jaký je tvůj nejoblíbenější krvák, Matěj? Dravci. Jo, neřekl jsi Showgirls. Ne, neřekl jsem Showgirls. Neodkázal jsi na Vřízkot. Ale kdyby jsi měl vybrat z těch slasherů, o kterých samozřejmě dneska u Vřízkotu, u prvního Vřízkotu, od jehož premiéry uplynulo 25 let, už loni teda, nestihli jsme to těsně, ale napravujeme to teď po premiéře pátýho Vřízkotu, který se nám oběma poměrně dost líbil. Tak kdyby si měl vybrat z těch ikonických slasherů, tak kde je tvoje srdíčko? Hele, vždycky to byl Halloween. Já měl vždycky rád Michaela, protože byl první, protože stanovil ty pravidla toho pomalu se ploužícího vraha a podle mě má nejlepší masku. A Carpenter byl jednoduše lepší režisér než většina těch ostatních, ať už mluvíme o těch, co startovali třeba ten pátek 13. jako byl Cunningham, anebo ostatní, takže já fandím Michaelovi. No a já teda, aby jsme to neměli stejný, ne, bez legrace, ať bys řekl cokoliv, tak já bych řekl Freddyho Kruegera a Nočnímu Elm Street. To respektuju. Tam jsem líbil ten nadpřirozený faktor a zároveň si myslím, že tahle série, ačkoliv byla stejně dlouhá jako ty ostatní, tak měla větší štěstí na režiséry, na náměty, možná i na herce občas. Takže u mě to byl vždycky Freddy, možná i proto, že jsem to viděl jako můj první slasher v podstatě. Když jsem byl ještě hodně malý a byl jsem z toho samozřejmě úplně hotový, nechtěl jsem mi spát pěkných pár dní. Ale v tom dnešním tématu se vlastně schází obě ty série, protože tady máme duchovního otce Freddyho Kruegera, ale zároveň ten Vřízkot hodně odkazuje k tomu Halloweenu. Takže se nám to tady hezky spojí. No, my jsme si řekli, že nebudeme se zbytečně snažit řešit slashery jako takový, ale samozřejmě to bez toho úplně nepůjde, takže to vezmeme rychle posuvem a někdy možná v budoucnu, když bude nějaký důvod a nějaká chuť, tomu budeme věnovat trošku víc. Slashery pravděpodobně víte, o co jde. Je to subžánr hororu, který stojí na tom, že parta puberťáku je vybíjená nějakým vrahem. Řekli jsme se tady o Michaelovi, řekli jsme se o Freddym, je tady samozřejmě Jason a je spousta dalších. A všechno to nastartoval. Obyčejně se říká Halloween, ale ještě předtím bylo Black Christmas, což je taky velmi dobrý film, který se dočkal dvou úplně jiných a pokaždý špatných remakeů. A bylo to velmi populární, protože to bylo krvavý, většinou tam byla nějaká nahota, bylo to velmi levný a velmi vděčný. Na začátku 80. let ještě v kinech a později na videu nikdy se vlastně nestalo, že by slasher byl nějak výrazně drahý film. Když už něm hráli dobrý herci, tak to bylo spíš omylem. Jamie Lee Curtis se tady nastartovala kariéru v Halloweenu, Kevin Bacon v prvním pátku 13. byl jako jeden z mnoha, nikdo ho neznal. A hlavními hvězdami měly být právě ti vrazy. A Václave, ty nám určitě řekneš, proč to publikum mělo rádo. Já už jsem teda řekl násilí a kozy, ale těch důvodů je víc. No ano, ano. My se tady navíc budeme bavit o takových těch slasherech, kdy ty oběti jsou hlavně z toho středoškolského, vysokoškolského prostředí. Krásný, mladý lidi, ty už si zmínil ty ňadra. Ale důvod, proč to bylo populární, je samozřejmě ten, že je to ideální film na rande. Ať už jdete do kina, nebo si teda půjčíte tu VHSku a pozvete si tu svoji milovanou, tak ona se k vám bude hezky choulit, protože se bude bát. A tím spíš, když jste v tom věku jako ty hlavní hrdinové, tak se do toho samozřejmě víc cítíte, víc máte strach o sebe, nebo naopak pořváváte na to stříbrný plátno, nebo na tu televizi a snažíte se jim radit. Takže tohle bylo samozřejmě hrozně lákavý a ty filmy měly předem hotový a daný publikum. Publikum, který v tom svým věkovém rozsahu chodilo do toho kina nejvíc, utrácelo za kino nejvíc peněz. Proto tak prosperovali, proto se točilo jedno pokračování za druhým. A samozřejmě podobně jako u akčních filmů v 80. letech, tak brzo vzniknul ten seznam takových těch klišé a pravidel, které se neustále opakovaly. Protože upřímně řečeno, všechny ty série si tím prošly. My jsme zmínili tu výjimku u Noční můry, kde přece jenom i ten manevrovací prostor, co se týče těch námětů, je takový širší. A taky přišla trošku později. Můžete si tam trochu víc vymýšlet, ale u některých těch pokročilých pokračování třeba Halloweenu nebo pátku 13. tak tam opravdu nad tou zápletkou už se moc nepřemýšlel. Stačilo říct, hele, jsou páteční slevy a Michael vyrazil nakupovat. Prostě už tam nebylo moc to propojení nebo nějaký ten výrazný backstory, jako byl u těch prvních dílů. Tak, a publikum to mělo zároveň rádo proto, že to bylo jednoduchý a průhledný a že vlastně, ty jsi tady zmínil akční Bčka, tak tady platilo to samé.
člověk se velmi rychle naučil ty pravidla a buď se jim mohl vysmívat a tím pádem na ty filmy postupem času přestat koukat, anebo si to užíval. A když mluvíme o pravidlech, jde tady samozřejmě o takovýto sex znamená smrt, drogy znamenají smrt. Když se někdo chová jako hovado, tak pravděpodobně taky nepřežije. Na konci bývá většinou nějaká final girl, což je vyloženě výraz pro dívku, občas teda i mladého muže, který toho vraha nějakým způsobem dokáže zastavit, zabít, ideálně takovým způsobem, aby mohl v dalším díle se vrátit. A vlastně to bylo vždycky stejný a vždycky to publikum bavilo, protože věděli, co od toho dostanou. Postupem času tvůrcům došlo, že v tomhle případě je dobrý sázet na osobnost právě toho vraha a ne osobnost té oběti. Takže se tady začaly tvořit fenomény, jako byl ten Michael Myers, Jason Voorhees, Freddy Krueger a další. Ale ke konci těch 80. let už to jednoduše nebylo moc zajímavý, už se to okoukalo. V kinech to propadlo, na videu furt ještě vydělávalo, ale už to byl opravdu takovej ten brak a jeho publikum se přesunulo jinám a v první půlce 90. let slashery prakticky vymizely. Což někomu připadalo jako velká škoda. No, hezky si to popsal, já chci jenom říct, že ty filmy opravdu byly předvídatelné. Ty zvraty tam nebyly, protože to byl ideální muchlovací materiál. Vy jste neměli úplně čas sledovat ten děj, nebo jako kdybyste náhodou mrknuli přítelkyni do výstřihu, tak aby vám neunikla nějaká zásadní souvislost. To znamená, že ty filmy mnohem víc hrály na ty killy, které byly většinou ohlašovaný předem nějakou prací s hudbou, nebo tím, že se čekalo na nějakou tu lekačku. Samozřejmě to platilo, že čím víc pokračování, tím víc killů a pokud možno víc kreativní. Ano, ano. Takže to opravdu to zdegenerovalo do toho braku, do takový té kulisy v uvozovkách, když budu neúctivý, kdy každý ten kill byl dopředu oznamovaný jakoby těma filmovýma postupama a ten zbytek byla v podstatě taková kecací vata, něco, co se vymyslelo opravdu na rychlovku, aby se mohl zase natáčet další díl a chvilku to fungovalo. Ostatně všichni víme, jaká je ekonomika těch hororových sequelů, vidíme to v různých obměnách dodnes. Zároveň ale nutný říct, že do slasheru se dá vlastně řadit třeba i takový základní instinkt, ale to už se dostáváme k tématu, který dneska úplně probírat nechceme. My se chceme dostat do té půlky 90. let, kdy fanoušci slasherů vyrostli a začaly jim tyhle ty filmy chybět. A tím největším fanouškem byl s největší pravděpodobností Kevin Williamson. Ještě předtím byl teda jeden film, ale ten se zmíníme až na konci, protože to bude vyzdávat smysl. Ano, ano, to tam dokážeme, že načasování nejen v Hollywoodu naprosto klíčový. No a Kevin Williamson, on to zmínil v jednom rozhovoru, on chtěl vždycky dát těm svým postavám takový ty hlášky. Víš, když se třeba s někým bavíš a on tě nějak utře a tebe napadne to, ta správná reakce, kterou si mohl ty utřít jeho, tak tě napadne o 2 hodiny později. A on říkal, že vždycky své postavy píše tak, aby oni měli tu hlášku připravenou. Aby tam byl ten dialogový ping-pong. A samozřejmě si pomáhal při tom ping-pongu tím, že narval ty svoje scénáře popkulturníma odkazama ještě předtím, než to bylo cool. To znamená, že měl nakoukaný všechny ty horory a chtěl nám představit hrdiny, který žijou v tom světě, kde ty horory existují a oni je mají taky nakoukaný a používají tuhle tu znalost k tomu, aby se s tím vrahem nějakým způsobem vypořádali. Což samozřejmě jako byl takovej neotřelý koncept a když se ho pokusil Williamson rozepsat do takového 18-stránkového námětu, tak ještě to tam nešlo tak hluboko, aby v tom ty zástupci studií, ke kterým se ten scénář dostal, aby to pochopili a nehodili to do nejbližší skartovačky. Přesně tak. K tomu prvnímu pitchi, který teda neuspěl úplně, se Williamson dostal, když se rozhodl začít se věnovat scenaristicky na plný úvazek a viděl v televizi reportáž o Dennym Rollingovi, což byl člověk, který během srpna 94 nebo tak nějak zabil 5 lidí, celkově měl na kontě 8 kousků. A byl to docela dobrý magor a Williamson, když viděl ten dokument, tak přiznal se, že potom zjistil, že má doma otevřený okno a že se regulárně bál, že mu někdo vleze do bytu a zabije ho. Na základě toho vznikl vlastně ten pitch. Napadlo ho, že by mohl ten vrah předtím, než zaútočí, volat hrdince, obtěžovat jí telefonicky a teprve potom se za ní vydat. A napadlo ho i docela zajímavý název a mělo se to jmenovat Scary Movie.
Ale jak už jsme řekli, tohle to se úplně nechytlo, v Hollywoodu na to neměl nikdo moc náladu, konec konců slasher byl považovaný za mrtvý žánr, ale Williams měl kliku, že se mu povedlo udat černou komedii, která se jmenuje Pomsta, vznikla o pár let později, on ji sám režíroval, hraje tam Helen Mirren a není to moc dobrý. Ale nějaký peníze měl, bohužel jich nebylo tolik, aby se mohl začít stavět vilu a vymýšlet si, co se mu zachce. Respektive jich bylo tak málo, že musel začít vymýšlet. jestli jste první Vřískot viděli, tak možná ten námět vám evokoval tu první scénu. A to je v podstatě ono. Těch 18 stránek byla rozepsaná, ta první scéna, kdy ten vrah volá nějaký blondýně, samozřejmě v době, kdy byly jenom pevné linky a vy jste neviděli, kdo vám volá. A když vám volá nějaký týpek s chrčákem a ptá se vás, co je váš nejoblíbenější scary movie, tak jako já jsem se ptal Matěj úplně na začátku, tak samozřejmě to je takový, je to takový ten ideální rozstřel, kdy můžete říct, jo, líbí se mi Halloween, protože Michael Myers podle mě má opravdu duši a děsí mě ty jeho mechanické pohyby. A nikdy se mi nelíbila Noční můra Film Street, protože je taková cirkusácká. A už tam sypete tu knowledge, už tam sypete ty hororové filmy a můžete říkat jako, OK, tenhle díl se mi nelíbil, protože tam byla hloupá blondýna, co vždycky utíká po schodech nahoru. A Kevin Williamson to pak může samozřejmě zaskórovat tím stylem, že za 5 minut, až se tam ten vrah objeví, tak ta blondýna, co mluvila do toho telefonu, tak začne utíkat po schodech nahoru. A vy si jako divák říkáte, a je, všechno je stejný. I když ví, že by to dělat neměla, tak to stejně dělá. Takže tam byly tyhle ty věci, ale zkrátka v tom studiu to bylo pod rozlišovací schopnost těch otroků, co čtou ty scénáře a pravděpodobně se to ani nedostalo na ten správný stůl. Jenže Kevin Williamson začal mít opravdu nouzi o peníze a zjistil, že jediný způsob, jak nějaký vydělat, je napsat opravdu jako parádní scénář. A tak se rozhodnul, že tuhle tu myšlenku přes předchozí neúspěchy rozpracuje opravdu do posledního detailu a zatraceně rychle, aby si mohl jít koupit chleba. Trvalo to pouhý 3 dny, než měl hotový scénář, ale tomu nestačilo. Zároveň napsal 5 stránek plných nápadů na 2 a 3, což vlastně dokazuje to, co říkal pan prezident Miloš Zeman, že umělci tvoří svá nejlepší díla, když jsou hladoví. Asi velký fanda Vřískotu. Ale samozřejmě tu nešlo jenom o peníze, šlo tu hlavně o to, že Williamson ten žánr miloval, ten žánr nikdo netočil a on hrozně chtěl, aby ho někdo pro něj točil. A když se vlastně nikdo nenašel, tak se na to vrhnul sám. A pokusil se ten scénář prodat a tentokrát už byl o dost úspěšnější. No, začalo se o něj docela dost bojovat. Dostal se třeba i k Wesi Cravenovi, který se pokusil kontaktovat společnost Dimension s tím, že to je dobrý, že by se toho měli chopit. Tou dobou už to ale Dimension vlastnil, protože on ten boj o ten scénář vyhrál. Druhý v pořadí byl mimochodem Oliver Stone. A Williamson dostal 400 tisíc dolarů na ruku, což jsou hezký peníze, takže asi se mohl pořádně najíst. Ale zároveň i záruku, že pokud by vznikaly sequely, tak na nich bude pracovat, což se mu vlastně líbilo ještě asi možná víc. To byl důvod, proč na to vlastně kejvnul. Já jsem četl tu historku a ona ta aukce v uvozovkách, nebo ten scénář se do toho kolečka dostal někdy v pátek odpoledne, což není samozřejmě ideální načasování a v podstatě se nic nedělo. A Williamson začal panikařit, že teda ty vado, budu muset asi jít rovnat krabice do Teska. Ale přes víkend si to pravděpodobně pár lidí teda přečetlo a v pondělí už od rána jela ta aukce a začali se tam ty lidi přebíjet. Oliver Stone, myslím, tenkrát tam byl přes nějakou produkční společnost, nebyl tam čistě. Nebyl tam čistě za sebe, byl pro někoho sám dělal. Za sebe, přesně tak. Ale Williamson kejvnul na ten Dimension, přesně jak si říkal, byla tam spousta výhod a samozřejmě on věděl, že oni už teda horory točej a jsou zvyklí jako pracovat i s nějakýma high concept nápadama, takže tam nebylo takový riziko, že by se nad tím dlouho přemýšlelo. Byla tam šance, že nejen, že koupí ten scénář, ale budou to i točit, což samozřejmě většinou ty výplaty pro ty scénáristy jsou i odvislí od toho, jestli se to dostane do produkce, případně kolik to potom vydělá, případně jak rychle se začne připravovat nějaký pokračování. Takže tohle všechno Williamson si promyslel a řekl si, OK, tady je šance, že v následujících pár letech budu mít co jíst. Bylo teďka samozřejmě potřeba sehnat režiséra. Logicky se nabízel Wes Craven, který ten scénář viděl a líbí se mu. No a Wes Craven zájem neměl, protože točil remake filmu Zámek hrůzy a hlavně už nechtěl s hororama mít nic společného.
protože měl pocit, že už všechno řekl a nemá co nabídnout. No takže když neměl zájem Craven, bylo potřeba oslovit někoho jiného a ve hře byly docela zajímavý jména. Koho tady máme? Ale no, byl tam Robert Rodriguez, což mě fascinuje. Na druhou stranu bylo to teda kousek od toho Desperáda, takže jasně, že se mu snažili něco přihodit. A no, byl tady Danny Boyle a byl tady George A. Romero, další hororová legenda, sice přes zombíky, ale furt je to hororová ikona. No a Williamsonovi se nelíbil ani jeden z nich, protože to vypadalo, že Sam Raimi všichni... Ještě Sam Raimi, no jo, no. A všichni to chtějí natočit jako komedii. A on nechtěl, aby to byla primárně komedie. On chtěl, aby to byl horor, který bude satirický a s komediálníma prvkama, ale nechtěl si z toho žánru dělat legraci, furt chtěl, aby to bylo děsivý a krvavý. A měl pocit, že nikdo z těch režisérů, který jsou dneska vlastně, a už tehdy byli jako velký jména, měl pocit, že nikdo z nich to nepochopil. Takže to vypadalo trochu bledě, ale potom se ukázalo, že Wes Craven má volno, Zámek hrůzy se přestal točit. Pak se teda začal točit s Liamem Neesonem od Jana de Bonta a dopadlo to naprosto strašlivě. A Craven měl najednou volný slot, měl chuť i něco dělat a promyslel si, že s tím koncem s hororama to asi nebude tak žhavý, protože tohle toho baví a že do toho půjde. A krom toho, když už byl naverbovaný, tak se kolem toho motalo další velmi důležitý jméno, což byla Drew Barrymore. Já teda ještě se vrátím k těm režisérům, k těm alternativním vesmírům a dovedu si představit vřískot asi od každého z nich, ale zároveň naprosto chápu Williamsona, že měl svoje pochyby, protože si nedovedu představit, že by to Raimi, Boyle, že by to jako v té svý tehdejší formě, jo, když si vezmu po jakých filmech zrovna byly, že by to nenatočili s trochou nadsázky, možná jako větší, než by bylo úplně potřeba. Robert Rodriguez ten nám potom ukázal v takovém sci-fi hororu Fakulta, jak by to asi mohlo vypadat. A nebylo by to vůbec špatný. To je taky určitě doporučujeme se na to mrknout, pokud se vám první vřízkot líbil a chcete vidět horor, který je trošku... Ještě o tom bude řeč, zatím se do toho moc nezabrušuji. Dobře. Tak hele, Drew Barrymore. A Drew Barrymore se ten scénář taky líbil, protože svýho času už byla taky producentka, tak se to podle mě k ní dostalo ještě dřív, než se začalo přemýšlet vůbec o obsazení. No a Drew Barrymore si to přečetla a řekla, že by v tom chtěla hrát. Což bylo samozřejmě super. Drew Barrymore byla samozřejmě známa z E.T.ho, hlavně tehdy měla za sebou ale takovou kauzu s trošku divočejším dospíváním, ale furt to byla hvězda. Vlastně nikdo moc nepočítal s tím, že by se ve vřízkotu měla objevit jakákoliv hvězda. Ten žánr na to není stavěný. Nikdo ani neplánoval, že se do něj budou investovat takový peníze, aby bylo možné někoho takového oslovit. A když přišla sama Drew Barrymore, tak to pochopitelně bylo velký a tu roli okamžitě dostala. Šlo o roli Sydney Prescott, šlo o hlavní roli, takže pokud jste viděli vřízkot, tak asi tušíte, že se tam stalo něco zásadního, protože Sydney Prescott nakonec hraje Neve Campbell. Nestalo se nic zásadně bolestivého, ale zásadního ano, Drew Barrymore bohužel neměla čas. Měla reálně jenom 5 dní, kdy mohla natáčet. Takže se chopila jiný role. A myslím si, že právě to z toho vřízkotu částečně udělalo ten kult, který to je dneska. Protože už jste asi pochopili, že bez spoileru to dneska nepůjde, takže pokud jste to nepochopili, tak teď vám to říkáme na férovku, klidně to vypněte, běžte se podívat na vřízkot a pak se k nám vraťte. Drew Barrymore tady umře v úvodní scéně, umře velmi efektně, velmi krvavě a nikdo to nečekal. Její jméno bylo na plakátech největší, dá se říct, že možná i jediný trošku známější. Bylo to propagovaný jako horor s Drew Barrymore v hlavní roli a ona vyklidí pole po nějakých 15 minutách a skončí vykuchaná, někde připíchnutá. A byl to veliký šok a bylo to přesně to, co Williamson chtěl. Chtěl dát divákům film, který by jim na první pohled nabídl přesně to, co od něj čekají, přesně ty pravidla. No a potom je velmi rychle popřel. Je to tak. Nakonec teda hlavní roli dostala Neve Campbell, která tenkrát měla, v 90. měly všechny tyhle ty hvězdičky, velmi úspěšní seriály. Už nevím, jak se to u nás jmenovalo. Správná pětka, myslím. Správná pětka, asi ano. Nebylo to Bylo nás pět. Ne, ale ne. Je to, v originále je to Party of Five.
A je to docela fajn. Hrála tam celá řada sympatických herců, přesně tak. Byli to nějaký sirotci, že jo, nebo já teď nevím, jak to. Který vyrůstali spolu a měli spolu takovou domácnost, byli od sebe věkově trošku rozházený, ale prostě bylo to dobrý. Ona tam byla hrozně sympatická a tohle byla pro ní jako velká, velká šance, který jsem, myslím, pěkně chopila. Takže ve chvíli... Zároveň, furt jako takhle, sehnat někoho z televizního seriálu dává smysl, podle mě trochu méně smysl dává třeba obsazení Skeeta Ulricha, který tu roli dostal proto, protože vypadal jako Johnny Depp v Noční můře v Elm Street. Takže Williamson a Craven uvažovali až takovýmhle způsobem. A myslím si, že tam byl výborný. Matthew Lillard tu roli dostal díky tomu, že šel doprovodit na casting na úplně jiný film svojí tehdejší přítelkyni a někdo si ho všiml na chodbě a řekl mu, ať to jde zkusit a taky to dopadlo. No, no je... Protože Rosie McGowan, tak tam dlouho se říkalo, že tu roli dostala hlavně kvůli svýmu hrudníku, ale já si myslím, že to odehrála výborně, právě takovou tu bimbo, od který čeká, že bude úplně blbá a ona jakože není. Takže myslím si, že castingově se to povedlo opravdu na výbornou, pak tam samozřejmě ještě byl, to musíme zmínit, Roger L. Jackson, který vlastně Ghostface se namluvil do toho telefonu, ten byl původně najatý s tím, že odehraje ty dialogy, aby se mohly natočit scény a potom v postprodukci se najde někdo s nějakým vhodnějším hlasem, ale ukázalo se, že Jackson je vlastně skvělý a je u té série do dneška, byl i v pětce. Já mám pocit, že skoro nikdo, včetně samotného Cravena, a hlavně nikdo z toho studia netušil, co vlastně mají v ruce. Mm-hmm. Sice dali za ten scénář poměrně slušný peníze, ale potom se k tomu přistupovalo jako k normálnímu slasheru. Teď si teď popsal ty castingy, to bylo takový štěstí v neštěstí. A mám pocit, že i některý jiný devadesátkový slasher, který pak přišli, tak i s tím castingem zacházeli tímhletím stylem. Že se házeli šipky na nějaký terč, jako na kterém byly fotky různých herců z castingu. Jako, já si myslím, že si k tomu prostě sedli ty lidi, kteří těch paraslešerů viděli a akorát vyplňovali ty políčka. Prsatá blondýna, blbá blondýna, brunetka, která kouří trávu a pod tím měli akorát napsáno umře, přežije, ale bude zraněná, umře, jo, blbej policajt a takový. A tam ten casting je pak jako jednoduchý. No, ale štěstí bylo, že měli ten scénář, to znamená, že já to nechci přehánět, ale ty postavy mohl hrát úplně kdokoliv a stejně by vás ten film dokázal překvapovat a zaskočit. Producent Bob Weinstein, ten hodnější z Weinsteinových, tak samozřejmě k tomu scénáři taky přistupoval čistě jako OK, teď jsem za vás zaplatil peníze, sehnal jsem tady Wese Cravena, který zareagoval právě na to, že se kolem toho začala motat Drew Barrymore a říkal si, hele, tak možná na tom něco bude. Přečet si to ještě jednou a pak teda přišel a řekl OK, tohle by mohla být moje taková tečka a jak všichni víme, byla to teda jako velkolepá tečka a myslím si, že Wes Craven potom ještě zpětně několikrát rád vzpomínal na to, že to teda vzal. Ale ještě se k tomu dostaneme, ano Matěj. Nicméně Bob Weinstein chtěl přejmenovat ten film, protože Scary Movie mu přišlo příliš generický. Nepochopil ten Williamsonův záměr, že to právě má být schválně generický, jako taková ta v úvozovkách satyra, která si bude střílet ze všech těch Scary Movie. No a zároveň, když si četl ten scénář podruhý, tak zjistil, že je tam taková půlhodinová mezera, taková díra, kdy nikdo neumře. A to samozřejmě ve slasherech, zvlášť v těch prvních dílech, kdy potřebujete to publikum k sobě trošku přitáhnout, tak to se úplně nenosí. Takže producentsky zasáhnul, tak jak to bývá, a vynutil si tam ještě jeden kill. Vynutil se tam vlastně do první třetiny kill pana ředitele, který ho vykuchají v jeho vlastní kanceláři, což se nakonec ukázalo jako skvělý nápad, protože v závěru, kdy je vlastně velká party, při který se chlastá, kouká na Halloween a potom i vraždí, je potřeba z baráku, kde se ta party odehrává, dostat spoustu těch vedlejších postav, které jsou v titulcích pojmenované jako student číslo 4. A uděje se to tak, že se objeví mrtvola ředitele na fotbalovém stadionu, myslím, a pochopitelně vedlejší postavy nechtějí nic jiného, než okamžitě se sebrat a jet se na něj podívat, protože to bude strašně legrační vidět tam vykuchaného ředitele. A v baráku už pak můžou zůstat jen ty postavy, o který reálně jde a který můžou bojovat o život a odhalovat, kdo je vrah. A bylo to vlastně geniální řešení, který naprosto logicky ty vedlejší charaktery dostane pryč z toho místa, kde se má něco dít a nikdo tam nepřekáží a děje se jenom to podstatný. Takže Bob Weinstein měl velmi dobrý nápad. No, takovou mrtvolu, jako když najdeš. No a Bob Weinstein taky přišel na to, že by se ten film jmenovat Vřískot neboli Scream. Oni říkají, že měli ten nápad
podle písničky od Michaela Jacksona, která tehdy byla nějak populární. Já jsem zjistil mimochodem, že existuje horor, který se jmenuje Scream z roku 81. A je to slasher, ale nikdo ho nezná. Úplně zapomenutý. Takže tuhle tu korunu nakonec na sebe vzal tenhle Williamsův a Cravenův film. Ale ještě, byl tam jeden problém ještě. Ještě tam se, jeden Scream byl, nebo jich víc bylo vlastně. Ještě se trošku hádali ze Sony, u kterých v roce 95 vzniknul sci-fi horror Screamers. A mám pocit, že Sony se ozvala přesně až po premiéře v Řízkotu, kdy ucítila peníze. A takže byla to zase jedna taková ta žaloba, kterou pak vylejete i s vaničkou při prvním soudním přelíčení. Ale zkusili to, no. Tak, jinak Screamers je taky docela fajn věc. Peter Weller a nějaký mimozemšťani v takový poušti, je to docela stylovka. No, takže vlastně máme hotový scénář, máme obsazený role, máme režiséra, který je nadšený, scénáristu, který je ještě víc nadšený, takže je potřeba začít točit. A já teda ještě chci říct, že bylo velmi klíčový, že se k tomu dostal ten Craven, protože kdyby to režíroval nějaký nováček, nějaký Benjamínek, tak by pravděpodobně ten film vypadal trošku jinak. Pravděpodobně by byl furt chytrej a takový jízlivej, ale bylo by v něm upoznání méně krve. Protože To určitě ano, protože ten scénář byl původně hodně krvavý a Williamson ho musel upravovat. Myslím, že tam měly být nějaký opravdu střeva padající z břicha a podobně. On to teda udělal, ale když přišel Craven, tak většinu těch věcí se rozhodli vrátit zpátky a Craven se to vydupal. Ale i tak s tím měli potom problémy. Jako je tam jedna výjimka, přesně jak mluvíš o těch střevech, tak oni vlastně ta úvodní scéna, že jo, ta postava Drew Barrymore byla vyvrhnutá, což je taková myslivecká terminologie. Potom stejně, je to ještě stejně jako ten její přítel, který tam je spoutaný u toho bazénu. Tak ano, myslím, skončí úplně stejně. A mělo to tam teda být vidět ze všem všudy. Nakonec teda, protože MPAA samozřejmě hrozila, že to nikam do kin nepustí a že to bude mít přístupnost od 18, čímž byste přišli právě o ty muchlající se teenagery, tak se to trošku se to tam postříhalo a o tom vyvržení potom mluví ty postavy o 20 minut dál, ale už je to vyloženě jenom verbální a nic z toho neuvidíte. Přesto ten film zůstal poměrně hodně brutální, protože pokaždý, když tam někdo někoho bodne tím nožem, ten nůž není zas tak velký, ale ten efekt je tam dobrý, že ve chvíli, kdy někdo někomu jako do té dutiny břišní začne rejpat, tak ten někdo okamžitě začne plivat nebo přímo jako chrchlat krev a je to teda takový jako takový lepivý a ošklivý. No. Myslím teda, že u té pětky ještě malinko přidali v tomhle směru. Myslím si, že ještě mnohem drsnější než předchozí Řízkoty. To určitě, ale myslím si, že doba si to žádala. Dneska už člověka jen tak něco nevyděsí a nepřekvapí a nezhnusí. No, původně se teda mělo točit v Kanadě, ve Vancouveru, protože by to vyšlo o $1 milion levnější. Craven byl ale naprosto prostý, protože chtěl, aby to byl americký film, který vypadá americký a zachytí to americký městečko. Ty hádky byly docela ostrý, dokonce se tam jako chvilku řešilo, že by mohl Craven být odejít, ale nakonec se domluvili. To je ta výhoda podle mě, že Craven už neměl co ztratit. On chtěl, aby tohle, on možná tušil, že tohle bude možná jeho poslední horor. Vlastně to i plánoval, že jo? Jak už si říkal, chtěl s tím seknout, takže on neměl důvod tomu studiu ustupovat. A myslím si, že Williamson potom byl hrozně rád, že ho měl na své straně, protože díky tomu ta jeho vize mohla jít relativně bez kompromisu prostě před tu klapku, ale prostě, že když se Craven seknul, tak nejenže za ním byla ta velkolepá zkušenost samozřejmě jako režiséra kultovních slasherů, ale zároveň mohl říct, hele, tak já se vám na to teda vykašlu. A to studio by to muselo začít řešit odznova a to samozřejmě nikomu za ten bolehlav nestálo. Asi tak. Nakonec se našlo ideální místo v Kalifornii a mimochodem třeba ten dům, ve kterém žije a zemře Drew Barrymore, je přímo naproti domu, kde se odehrával Cujo, což byl horor s obřím nasraným Bernardínem podle Stephena Kinga. Byly tam i jiné lokace, které se objevily v jiných filmech nějakých ze 40. let a podobně. Zkrátka to bylo městečko a oblast, kde se točilo docela hodně. A hlavně opravdu to vypadá echt americky. Já se takhle nějak představuju to americké maloměsto, kde ta střední škola je podle mě takový to klasický klišé, kam vlastně chodí většinou jenom fotbalisti a nerdi, ale je to součástí toho světa v Řízkotu, který se tomu vlastně i trošičku vysmívá, ale ne tak moc, aby to bylo vyloženě parodický. No, ale je to hrozně důležitý. Vidíme to teď i u těch různých sequelů, kde třeba vrátím se zase k té Noční můře, ale k Halloweenu.
ty baráky byly natolik ikonický, že potom se k ním ta série vracela jako k takový kotvě, jako hele, tady v tom baráku prostě před 20 lety tenhle a tenhle. A viděli jsme to i toho Vřízkotu konec konců. Takže nakonec se jim to velmi vyplatilo, že zůstali v té Americe a že ty baráky byly natolik v uvozovkách. Na jednu stranu obyčejný, jak jsi říkal, typický maloměsto, ale na druhou stranu tím, jak se potom nabalovaly ty pokračování, tak ty lokace získaly na důležitosti. Když už to měli do kin, tak samozřejmě byla situace furt taková docela nejistá. Slashery někoho moc nezajímali, Vřízkot byl celkem malý film, Drew Barrymore, hvězda, ale ne úplně veliká. A navíc Dimension rozhodli, že ten film vypustí do kin 20. prosince 96. Tudíž těsně před Vánoci, ale právě to měla být ta výhoda, protože tou dobou měly být v kinech všechny takový ty rodinný filmy a vánoční a pohádkový a teenageři by neměli na co chodit, takže Bob Weinstein si nějak spočítal, že právě na ten jeho film všichni přijdou a bude to hit. No a nebyl, minimálně ne na začátku, protože během prvního víkendu udělal Vřízko 6 milionů, což prostě nebylo dost a vypadalo to na veliký propadák. Jenomže se ukázalo, že není na světě nic silnějšího než Šeptanda a ten film se udržel v topce velmi dlouho, nakonec se dostal na nějakých 100 milionů jenom z Ameriky, chválili ho kritici a hlavně se povedlo dostat do kin právě ty lidi, jako byl Williamson, kterým tohle to chybělo. Často si třeba ani neuvědomovali, že jim tohle to chybělo, ale že na tom vyrostli a znali to a z Vřízkotu se stala opravdu velká hororová událost, která vydělala velký peníze, byla chválená, vrátila na scénu režiserského veterána, představila novou scenaristickou hvězdu a dělala věci trošku jinak, než ty lidi byli zvyklí vídat v tomto žánru. A řekl si to krásně, já jenom zmíním, že v půlce 90. opravdu ta vánoční sezóna nebyla to druhý léto, jako je to dneska. Dneska tam mířejí ty největší věci a tenkrát to opravdu byly ty pohádky. To znamená, že jako navodíme vánoční atmosféru, bla, bla, bla. A Bob Weinstein jako myslel to dobře. Jo? Ty teenagers nechtějí koukat znova na Mrazíka, nechtějí zrovna koukat na Lady a Trump a jako budou i rebelsky trošku vyhledávat něco, co jde proti tomu. Ale nepovedlo se to. Povedlo se to až v těch následujících víkendech, kdy těch pár statečných pionýrů, co šlo na ten film, tak samozřejmě šlo za těma svýma kamarádama. A hele, ty běž na tohle, tam teče krev proudem a neuvěříš tomu, jak to skončí. Je tam jeden zvrat za druhým. No a tak fungovalo to skvěle, jako i u, řekněme, pozdějších hororových milníků. Ten žánr je na to vyloženě stavěný, že si to ty lidi rozkecají mezi sebou. A to samozřejmě vůbec nepočítáme potom, kolik to vidělo na VHSkách. Nicméně začal tady prostě obrovský fenomén a zároveň tady něco končilo. No, končilo tady právě ta éra těch klasických slasherů s těma pravidlama, který všichni znají. Vřízkot podle nich do značné míry jel, ale vždycky dokázal v pravý čas nějakým způsobem ohnout, byl takový aktivnější, rychlejší a nápaditější. Nemluvíme tu teda čistě o tom, jakým způsobem vraždí Ghostface, který opravdu se necourá pomalu jako Jason nebo Michael. A je rychlej, je zákeřnej a vlastně i díky tomu, že to jsou vrazy lomeno lidi a ne vrazy, který rozšmelcujete motorem a oni stejně v dalším díle se vrátějí, tak to bylo vlastně docela vychytralý. Ty už si to zmínil, že je to takový trošku whodunit, že je to taková detektivka. U ostatních slasherů jste dost často tu identitu vraha znali a zjišťovali jste teprve, proč teda zabijí. Jo, lezlo to z těch rodičů nebo z těch pamětníků jako ze starý deky, vy jste si spojovali tu mozaiku dohromady a v té mozaice jste našli nějakou stopu nebo nějakou indicii k tomu, jak toho vraha porazit. Tak a na rozdíl od spousty těch starších slasherů vás tady opravdu zajímaly spíš ty oběti než ten vrah, než ten Jason. Na pátek 13. jdete, protože je tam Jason, na Vřízkot, protože tam je Sidney Prescott a těch pár lidí okolo ní, kteří to možná přežijou a možná ne. Zároveň ale si myslím, že tady bylo super to, jak Williamson skládal poctu na těm starým filmům, protože je měl fakt rád a nechtěl ukazovat, jako podívejte se, jak to ty blbci dělali před 10 lety. Je tady strašně moc věcí, které si právě ty hororoví fandové užili. Je tady kouzelný cameo Wese Cravena, který si zahrál školníka Freda. Odkazuje se tady na When Stranger Calls, na pátek 13. V televizi tam běží Halloween. Jedna z postav se mnou je Loomis jako postava v Halloweenu. Takže opravdu, kdo tohle to měl rád a chybělo mu to, podobně jako tomu Williamsonovi, tak musel být v sedmém nebe a jenom si to odškrtávat. No, jako
Jo, hele, já když jsem na to koukal teď zpětně, tak je to super, ale místama je tam těch hlášek trošičku moc. Možná je to tím, že jsem na to koukal třeba teď zpětně po 25 letech, teď jsem si projížděl pár těch klipů. A je na tom hrozně vidět ten Williamsův styl, který někomu bude hrozně moc sedět a někomu to přijde až jako příliš nabitý. Jo, ten způsob, jaký ty postavy si... Já bych se toho tolik nebál, jo, protože já si spíš myslím, že ty jsi s tím měl takovýhle problém. Já vlastně do značné míry taky, protože se tím živíme a ty filmy jsme viděli všechny. Jo, ale pokud jste jich viděli půlku, to znamená, že jste jich furt viděli fakt hodně, tak si to podle mě užijete úplně ideálně. Nebudete mít pocit, že to je fakt jenom jeden odkaz za druhým, ale že to je chytrý slasher s novýma nápadama a spoustou odkazů, které jsou fajn. Čímž jakoby nenaznačuju, že bych měl problém s tím, že jich tam je hodně. Jo, jenom William jsem toho prostě viděl tak moc a tak nekontrolovatelně to do těch diváků chtěl na poprvé narvat, že pokud jste na tom podobně jako on, tak můžete mít pocit, že to může být na úkor něčeho jiného. Ale myslím si, že to není, že to reálně problém není. Já spíš bych ocenil právě ty nový nápady. Ať už toho rychlého vraha, tak třeba i to, že ty vrazy byly dva, což vlastně bylo... Což vysvětluje taky... i tu rychlost částečně a vysvětluje přesně to takový tak, no. To, když přemýšlíte jako divák nad tím, jak se tam ten vrah mohl tak rychle dostat. Mm-hmm. Když byl teď na telefonu a teď už je za dveřma a na konci vlastně zjistíte, že celou dobu s váma i ten tvůrce hraje hru na kočku a myš. Zatímco u těch ostatních slasherových ikon, ať už je to Michael Myers, Jason nebo Freddy Krueger, tak tam je určitý prvek nadpřirozen, na kterým dokážete vysvětlit, proč jsou nezastavitelný, proč se neustále vracejí, proč to vypadá, že i když jste je třikrát zabili, že se znova zvednou. Tak tady je to naopak takový zajímavý, že ve chvíli, kdy dojde k tomu odmaskování a k té vysvětlivce na konci, tak vy zjistíte, že vlastně to jsou vrazy z masa a kostí. Že to jsou poměrně i snadno zranitelné postavy. Nejen fyzicky, ale třeba i když si s nima ta Sydney potom na konci povídá a skrz ten dialog samozřejmě se vysvětluje proč a jak, tak oni se vlastně začnou i trošku bez té masky a bez toho nože se začnou hroutit v rámci toho dialogu. Najednou zjistíte, že jsou mnohem zranitelnější. Není to jenom o tom, že je vezmete pohrabáčem, ale že jim třeba něco řeknete a oni se naštvou nebo prostě urazí. A jo, najednou je to úplně jiná dynamika, než jste viděli u těch nemluvných hrdinů, protože všichni ty lidi, který jsme zmínili, kromě samozřejmě Freddyho, který je hrozně ukecaný, tak byli bez emocí, jo? Nebyli skoro až z masa a kosti, byl to ten personifikovaný strach, když to tady to hrálo na úplně jinou notu. Tady to mělo mnohem blížší klasický detektivce k tomu whodunit. No a částečně tohleto, plus neustále ta manipulace a hlavně komentář těch pravidel. To není jenom o tom, že jste ty pravidla představili a pak jste je porušovali, ale vy tady máte i postavy jako Randyho, který ty pravidla citujou a snaží se je vysvětlit ostatním postavám. Hele, většinou to funguje takhle, tak my to musíme udělat jinak, nebo tohle to musíme dodržet atd. No a to je způsob, jak vrazit tu kudlu dozad celému tomu žánru, protože jakmile ty pravidla začnete citovat a řešit nahlas, začnete se jim vysmívat, tak svým způsobem přestanou platit. Už nemůžete natočit další slasher o dva roky později a ignorovat tenhle ten film a ignorovat to, že diváci už teda vědí, protože zkrátka už je to všecko venku. Jo? Cat is out of the bag a už není cesty zpátky. No, přesně tak, ale zároveň si myslím, že u toho vřízkotu se povedlo udělat tu tlustou čáru za tou starší generací těch slasherů, ale přitom ukázat, že těch nových nápadů je dost na to, aby ten žánr mohl dál fungovat, pokud na něm budou pracovat kreativní tvůrci. Že to nebylo jako, hele, už bylo dost, už se tomu jenom jako vysmějem, už to vlastně všechno popřem a spálíme mosty. Williamsovi šlo konec konců o to, aby se ty slashery točily dál a znova. Jo. Asi počítalo s tím, že nebudou tak chytrý jako vřízkot, ale prostě, aby ten žánr jako takovej nezaniknul. Takže se mu povedlo nabídnout spoustu nějakých nových nápadů a bylo potom na ostatních tvůrcích, jakým způsobem si s nima poradí, jestli o ně budou mít zájem a pokusí se dostat ten slasher do toho 21. století, nebo se vrátí k tomu, co fungovalo předtím, protože jim to přijde jednodušší nebo vděčnější, nebo prostě nemají na to, aby měli podobné nápady. Ale to, co chtěl, se mu povedlo. On to oživil a v následujících letech těch slasherů byla velká spousta. No a ta reakce tam určitě byla. Najednou bylo jasný, že nejenže je tam ta poptávka po nějaký té aktualizaci, ale zároveň tvůrci
nebo producenti už zaběhlých sérií zjistili, že můžou k té látce přistupovat novým způsobem. Viděli jsme Zároveň to... ještě platí, že to pořád byla velmi levná zábava na produkci. Ano, viděli jsme to v Halloween H20, možná jsme to viděli i ve Freddy vs. Jason, což bylo takový až jako meta. Sám Williamson samozřejmě ještě asistoval u dalších vřízkotů, který ale se trošku, o tom se budeme bavit trošku zase někdy jindy. Dělal ale třeba i tu fakultu, kterou jsme nakousli, kde zkusil zase udělat takovou variaci na filmy o invazích mimozemšťanů, respektive třeba trošičku i na věc. Dělal to s Rodriguezem a je to velmi podobný tomu vřízkotu, akorát si myslím, že tehdy ve své době už od toho lidi očekávali opravdu... Věděli, že to dělá Williamson, tak do toho šli s tím, že to bude takový, jaký to je. Nebylo to přijatý úplně špatně, ale už ten moment překvapení chyběl. A bylo to skvělý, jsou tam herci, kteří se potom proslavili v jiných titulech, ale jsou tam ukecaný, hubatý studenti, který zároveň znají prostě všechny tyhle ty kliše. Zkrátka všechny ty Williamsonovy trademarky tam jsou, ale i bez něj se ten žánr slasheru začal rozvíjet, začal trošku rozkvétat. Viděli jsme Halloween H20, už jsem to říkal asi, takže se teď točím hezky v kruhu. My jsme o něm i točili, že jo? Máme ho rádi. Ano, máme ho hrozně rádi, proto jsem ho zmínil dvakrát. Ano, já ho klidně potom taky za chvilku zmíním ještě. No a Williamson samozřejmě ještě potom pokračoval v těch vřízkotech, ale zároveň si utahoval tu smyčku kolem krku, čím dál tím těsněji, protože musel překonávat teď už sám sebe. Už se nemohl spolehnout jenom na to, že se vysměje tomu starému. Ale teď musel dokonce jako trumfovat i to, co sám předved. A on je vždycky hrozně těžký, když vysypete na to plátno všechny ty vaše nápady, co jste měli do té doby. To byl ten a někdo jich najednou chce víc. To byl ten debit a najednou vám někdo řekne ano a za rok bychom chtěli další. Ale myslím si, že v Řízkotu se jakoby dařilo. Říkám, tohle je téma na jiný speciál. Ale v Řízkotu se dařilo poměrně dobře aktualizovat sama sebe a vypořádávat se i s tou další hororovou, slasherovou konkurencí, která přišla. Nicméně, my se teď vrátíme ještě kousek před Vřízkot. A ještě než se vrátíme, tak já bych jenom chtěl říct, že vlastně i ten Williamson, toho Bublina, velmi rychle, dá se říct, trošku splaskla tím, že natočil tu Pomstu, která nebyla samozřejmě slasher, ale nebyl to prostě ani dobrý, ani úspěšný film. Ale on se podepsal třeba i pod Tajemství loňského léta, což je až šokujícím způsobem obyčejný film, který vlastně není vůbec zajímavý, vůbec ničím. Jo? Maximálně tím, že tam je jako rybářský hák, ale prostě se to odehrává u moře a v rybářské komunitě, tak se bude vraždit rybářským hákem. Jsou tam hezký herci. To jo, ale je to takový ten film, ze kterého si Vřízkot utahoval. No jasně, jasně. Jo? A vlastně já bych to pochopil, kdyby to přišlo třeba 10 let po Vřízkotu, že to přišlo vlastně rok potom, jo, a najednou vlastně ten člověk, co vymyslel ten Vřízkot, co vlastně ten žánr fakt jako totálně změnil, dodá tohleto a to je vlastně ta už obstarožní věc v okamžiku, kdy to rynok je, jo. No, takže to jsou prachy, no, každý chtěl mít kus toho Williamsona, protože to najednou vypadalo, že on je ten věštec a on je ta spása. A tak asi jako ho nechali podepsat i pod tyhle rutinní věci a on to vzal, protože v tom byly prachy a protože už tenkrát věděl, že stejně bude točit dvojku v Vřízkotu a že tam si zase napraví reputaci. A máš pravdu, že tenkrát ta reakce na ten Vřízkot byla obrovská. Ostatně vzniklo i Scary Movie, který se jmenovalo Scary Movie a byla to parodie. A v tu chvíli už bylo úplně jasný, že se nemůžeš vrátit zpátky k těm starým pravidlům. Tak. Nicméně, jak jsme říkali, taky víme, že potom se ten hororový žánr vyvíjel zase trošku jiným směrem, přišly ty remakey asijských věcí. Pak přišel James Wan a začaly ty jeho věci zase sedít. Ano, ano, dali jsme si trošku pauzu a pak ta americká hororová škola navázala zase úplně odjinud. Nicméně vznikly potom remakey těch kultovek, jako byl Texaský masakr motorovou pilou a ty předstírali, že se žádný Vřízkot neodehrál vlastně a že vlastně odkazujeme na ty 70-kový klasiky a proto jedeme podle úplně stejných not. Kozatý holky, velký motorový pily a redneci v lese. Nicméně, když už se tady bavíme o tom Wesu Cravenovi, tak my bychom měli říct, proč on s tím chtěl seknout, s těma hororama. On totiž pochopil, že 90-ky jsou takovým obdobím experimentů a odvážných premis, kdy se dokonce někteří tvůrci, kterým ty osmdesátky dali živobytí, tak se snažili vůči těm osmdesátkám vymezit. A chtěli říct... Řešili jsme to třeba posledního akčního hrdinu. Přesně tak. John McTiernan natočil posledního akčního hrdinu s Arnoldem
a snažili se tam říct, hele, ty akční filmy jsou takový blbiny, všichni víme, podle jakých pravidel to funguje, a bylo to takový to pomrkávání na to publikum ve stylu, my víme, že jsme to točili takhle trošku, že jsme z vás dělali trošku blbce, ale podívejte, tohle je film, ve kterém se všichni zasmějeme nad tím, jak to tenkrát fungovalo. A všichni víme, že poslední akční hrdina přišel trošku brzo. Jo, byl takový, jakože předběh svoji dobu. Dneska já si ho hrozně moc užívám a věřím, že mu jeden ten speciál uděláme, kdy mu tu reputaci trošku napravíme. A myslím si, že ho dneska objevuje nová generace odkojená třeba Deadpoolem a zjišťuje, že koukat do kamery a komentovat sám sebe a svět kolem sebe takovým tím cynickým, nevybíravým slovníkem, takže bylo cool už tenkrát. Ale tenkrát to zkrátka prošumělo a všichni chtěli od Arnolda tenkrát prostě dalšího Terminátora 2 nebo další tyhle akční věci. A zkrátka ten poslední akční hrdina přišel a zastihnul lidi trošku prostě překvapené. Nepřipravené, ano. Ale úplně stejný problém vlastně řešil Wes Craven, který taky měl, jak už jsme říkali, pocit, že v hororovém žánru řekl všechno, co mohl. Dokonce vlastně díky tomu, že natočil Řízkoty a zase ho to nakoplo, tak si mohl vydupat, že natočí hudební drama s Meryl Streep, který bojovalo o Oscary. A bylo dobrý. Ale v roce 1994 se vrátil k Noční můře v Elm Street, kterou vlastně vymyslel, točil jedničku. A v tom 94. natočil novou Noční můru, kterou to vlastně velmi chytře chtěl uzavřít a posunout úplně jinam, protože ten děj se odehrává na place natáčení dalšího dílu Noční můry v Elm Street. Jsou tam herci z jedničky, je tam John Saxon, je tam samozřejmě Robert Englund, je tam Heather, ona má hrozně dlouhý příjmení, Langenkamp, nevím, jak se jmenuje. A Robert Englund hraje Roberta Englunda, ale i Freddyho Krugera, který terorizuje ty herce. Je to opravdu hodně meta. Je to hodně, myslím si, že chytrý a kreativní, ale stejně jako ten poslední akční hrdina to tehdy trochu prošumělo, lidi to úplně nepřijali a i když to nebylo tak sofistikované jako Vřízkot, tak je prostě vidět, co na tom Vřízkotu toho Cravena tak moc lákalo, protože už si to vlastně jednou vyzkoušel. To vlastně ještě netušil, že v těch dalších dílech bude film, který bude založený na událostech toho prvního Vřízkotu. Jak se jmenuje? Ostří? Nebo... Ostří, ano. Step. A v podstatě s tím filmem a s věcma kolem něj se pracuje dodnes v té sérii, která se nepravidelně vrací, takže svým způsobem to dotáhlo tu původní Cravenovu vizi k obludné dokonalosti a myslím si, že právě ta pětka velmi trefně komentuje některé věci, ať už v žánru nebo vně žánru, respektive hezky pojmenovává věci a ukazuje takový trošku prostředníček těm fanouškům, a takovým těm hodně zapáleným fanouškům a myslím si, že jim se to možná i líbí. Jo, jako já jsem rád, že ten film uspěl, jsem rád, že mě překvapil, že se k tomu dostala ta další generace filmářů, nevím, jestli ti dva režiséři, jestli bychom je mohli nazývat novým Williamsonem, ale třeba už v té Krvavé nevěstě ukázali, že se nebojí kombinovat vlastně skoro až spletrový násilí s humorem. A zároveň dovedou pracovat podle těch pravidel, které pro tu sérii jsou důležitý. A hlavně, že to mají rádi. Jsem prostě rád, že to je nová generace, která ten Vřízkot dokázala dokázala ho pochopit, ale opět to dokázala uchopit trošičku jinak. A vzhledem k tomu, že je odklepnutá šestka, tak jsem fakt zvědavý, kam to posunou dál, protože nápady očividně mají a úspěch taky. A mě to velmi bavilo a mám z toho radost. No já jako šestky se trošku bojím, protože mám pocit, že tahle série T.S. Souzeno se vracet jednou za čas a překvapit právě tím, že naakumuluje nějaký ty nápady a zároveň má se k čemu vymezit. Mm-hmm. Když je mezi prostě jedním a dalším dílem dekáda, tak víš, že ten hororový žánr a že i ten žánr těch slasherů, ať už šlo o rebooty nebo nějaký nový příspěvky, takže ti nabízí spoustu věcí, které můžeš komentovat. Jo? A nevím, jestli takhle jako rychle vysypaná šestka bude ku prospěchu věci. Na druhou stranu u pětky se mi hrozně líbí, jak dokáže být svým způsobem svěží a zároveň velmi, velmi hezky ctít ty pravidla, které položila už ta jednička. V tomhle směru opravdu navazuje na tu 25 let starou práci a ukazuje, že to vysmívání se tomu žánru nebo jako podrážení si vlastních noh nemusí být jenom jednorázová sranda, jenom taková finta, která se okamžitě okouká. A že s tím jde pracovat i dál. Jenom prostě musíš být trošku chytřejší. A Kevin Williamson tenkrát byl zatraceně chytrej,
Takže pokud jste to dlouho neviděli a chcete se podívat na slasher, který ukončil všechny slashery v uvozovkách. Aby je začal od znova. Ano, ano, přesně tak. Aby, to je to krásný, že chceš udělat tlustou čáru, ale tvůj film je natolik populární, že vlastně zapříčiní, že spousta těch hrdinů nebo těch záporáků z těch slasherů, který už byli domněle mrtví, tak se přesně v duchu těch hesel a těch pravidel ještě znova zvednou z mrtvých a jdou ještě na jednu poslední šichtu. Tak jo, Vřízkot je dobrý, podívejte se na ně, pokud jste ho dlouho neviděli, pokud jste ho viděli nedávno jako já, tak se na ně taky podívejte a víte, že je super. Tak a napište nám samozřejmě do komentářů, jaký je váš nejoblíbenější krvák. A s tím se teda s váma dneska loučíme a budeme se těšit zase u nějakého dalšího vzpomínání na klasiky vašeho i našeho mládí. Zdar. Čau, čau.